To je určitě to opidum, co nám o něm říkal praotec Bohem. Myslíš, že by tady mohli vidět o tom nápoji? Určitě, půjdeme to zkusit. Dobří lidé, hledáme náčelníka Krokusixe. Vítejte, cizinci. Co pro vás mohu udělat? Dozvěděli jsme se, že tvoje dcera Kvázi umí uvařit pivo. My bychom ho potřebovali pro našeho náčelníka Majestátixe, protože je mu nějak nevolno. To umí uvařit naše Kvázi. Kde je Kvázi? Ale kde je? Odešla tady tím směrem. Nevím, teď tu byla. Už to měla dávno. Neviděli jste jí? Šla na byliny, tak se ještě nevrátila. Neviděli jsme. My jsme nikoho neviděli, ale náčelníku, jsi si jistý, že ve vašich lesích je bezpečno? Určitě, tady vždy bylo bezpečno. Já bych si tím nebyl tak jistý. Podívejte, už to Libušíno zase bere. Jak je takhle vyjevená, tak si zase něco dozvíme. Co z té holky bude? Město vidím veliké, jeho sláva hvězdce bude dotýkat. Tam v lese je míst, Vltava řeka je obíhá. Tam, když přijdete, najdete člověka uprostřed lesa, jak tesá práhdou. I nazvete hrad, jejíž vystavíte Prahou, a jakož knížata vejvodové proti Prahu klanějí hlavu. Tak budou se klaněti i proti městu tomu. Budeť mu čest a chvála a bude slobodno světu a bude Evrotě vládnout i na půl roku. Ach jo, houby jí bylo rozumět. Kdyby tak svým vnitřním zrakem viděla, co je z Kvázi, ale to ne. No, jestli mě můj přirozený zrak nešálí, tak tamhle někoho vidím. Kde? A jo, nikdo tam. Vždyť je to špech! Za ním! Říbám, ten je můj, nechte mě ho! Obelixi, počkej na mě! Musím si ještě loknout trošku kouzelného nápoje! Legionáři, padáme, to nemá cenu. Vrátíme se radši do Říma, tady stejně není na to ptát a tu Prahu ještě nezostavili. Padáme do Říma. Ave Cezar! Veni Audi! Advoli. Tak jak dopadla mise Bohemy? No. Bohémové, oni jsou strašně bojovní. Někteří jsou tlustí, někteří hubení, někteří prťaví, někteří nosí modrý pruhovaný kalhoty. Pruhovaný kalhoty? To mi něco připomíná. A stojí ta jejich země vůbec za dobývání? Nevím. Mají to tam docela hezký, to jo, ale je to takový nějaký nedodělaný. A co strategické hledisko? To jejich území je pěkně uprostřed Evropy. Jo, to je, říká se, že budou prej vládnout Evropě, ale jenom půl roku. Jen půl roku?
No, za půl roku tam toho moc nenatropí. Dobrá, tak co kdybychom naše kroky obrátili jiným směrem? Co třeba Británie? Výborná myšlenka. Římané otáhli za Dunaj a už tam zůstali. A naši galští přátelé se mohou radovat z pohostinnosti kroku Sixova kmeny bojů, vděční za osvobození náčelníkovi dcery Kvázy. Na Bohémy. Uteutáty se, to je teda nápoj, no. Jestli tohle to někdo užívá na špatný trávení, tak klidně, ale já si to dám, i když je mi dobře. My to taky pijem jen tak. Je, lahodný. A můžu to i já, proti tomu, co máme doma. Můžu se taky napít. Ty ne, ty když jsi byl malej, tak si spadl do sudu s pivem. Ty už nemůžeš pít. Prosím tě, Kvázi, nemohla bys nám napsat recept na ten váš vynikající nápoj? No jo. No ještě jsem se ho naučila od našeho druida Staropramenikse. To je dobře. Náš druid ho totiž zapomněl, víš? No, bezvadný. Ještě, že mluvíme všichni keltsky. Kvázi, já bych měl taky ještě takovou prosbu. Mohla bys mi napsat recept na toho divočákové přozelo? Ale Obelixe! Ten už jsem tam přesala taky. To mají moc dobrý. Tak my máme všechno. Můžeme jít. Dátelé kelští. Náčelníku, budeme ti na do smrti zavázáni. A náš náčelník Majestátix na tebe bude myslet. Kroku si mějte se a uvraňte se těm Římanům. Díky. No, naschranou. Pivok si měj se tady hezky. A nic si z toho nedělej, že jsi spadl do sudu, to já znám. Tak ještě jednou, přátelé, moc za všechno děkujem. A za ten recept, jinak by asi náš náčelník nepřežil. Mějte se tu krásně a pozor na Římany. Však vy si s nima poradíte s nápojem. A pozdravujte. Naschledanou, Bohémové. Můžem někdy přijet na dovolenou. No určitě.